Tous. Ils avancent. Moi, je suis bien. Est-ce que c'est un petit peu que c'est bien? Oui, maman. Je suis et j'ai deux femmes. Je n'ai pas mon jean. Qu'est-ce que tu as en train de dire? Je dois le faire. Non, autrement, est-ce que tu as une expérience? Est-ce que ça t'a dit que vous Minecraft? This was just fun, boy. So, this was a day. Thank you, Thomas. Was like you put them in the cage game. Bye. Ne, Slendy mena nebudu pouštět. Že na Slendy už já nemám dneska náladu. To uvidíte až někdy jindy. Jděte prosím do píčky. To vám, že to neslyšel, ale máma. Tedy, že bych chtěl, aby to slyšela. No, ale nejrad slyší zprostá slova. Petr Games, a.k.a. Petr Games, a.k.a. Viktor Kožený. OK, Viktor Kožený. Co mi napsal Viktor Kožený, abych udělal další part Minecraftu. A.k.a. Viktor Kožený. Vaše jméno, Viktor Kožený. Že bychom se už mohli vydat do té kejtky. Což bych chtěl už. Že jdeme do té kejtky. Doufám, že nějakou najdeme. Máme ten první sakrý. To je prasa. Kraf. Prava. Vím, že vám sleduju Black Mesa. Takže Black Mesa bude brzy na mém novém channelu. Teď bude ten gameplay. Tam bude Black Mesa. To je jeho play. To ještě nevím, kde bude Black Mesa Half-Life. Teď bych dohrál Half-Life, pokud se pustil do Black Mesa. Ne, začnu s Black Mesa a pak začnu Half-Life. Oj, jdu to sem. Prostý. Au. Já blokal.
Čekat. Něco přičtím. Tak. Už to jde. Ještě stopy. Další hubičky, hubičky. To by bylo. Tak. To bude zahrnutí z dalšího partu. Tak třeba hlučím se s váma. Hlučím se tady jiný velký pouští. 8 minut. Ještě na ukončení dalšího partu, ale. Končení dalšího partu, ale. Cože? Už je 9 minut, to je končení dalšího partu. Jsem má tak popisný. Yes. Tak já chtěl vyšlo. Zpátky.
Dobře, pošťa, já se s váma rozloučím, protože už je 10 minut. Poté nám končení dalšího partu. A jak by psal, udělej aspoň 13 minutový, prosím. Tak já udělám aspoň 13 minutový, protože ale je to výjimka, je to střední výjimka, protože příští už tam zase to takhle nebude. Se projdu jenom tady po poušti, poučím to. Jak jsem máte ještě jednou v popisu. Vidíte jeho jméno. Ale jméno vám říká nebudu. Haha. Jsem zabil. Musím si udělat tady ty spaky. Vidím se aspoň jeden s tím a ukončím to. Protože kdyby to bylo hodinový, tak to byste nechtěl koukat sami. No to byl velký speciál, tak to si někdy koukal co mě. No. Už je 12 minut. Myslím, že to ukončím s minutkou. Já už je 13 minut, takže já už to tady ukončím a uvidíme se v další partu. Takže já se s váma učím a takže zatím čus! Ale teď je opravdu čus!